tomu. Všechny vás tady vítám. Jsem ráda, že jste si našli čas v tom předvánočním, když to nevypadá na počasí čase. A poprosím naše děti, aby vám předvedli to, co se naučili. Luky. Puste. Krleš. Já. Tak jde. Štěstí, zdraví, pokoj svatý vinčujeme vám. Nejprv panu hospodáři a k vašim dítkám. Zdaleka se bereme, novinu vám neseme, o tom, co se přihodilo v městě Betlémě. Zdaleka se bereme, novinu vám neseme, o tom, co se přihodilo v městě Betlémě. Narodil se tam synáček, posílaný chlap. Vy jste mu koledí dali, však já mu jí dám. Chlebíčka nechce bráti, nakrmila ho máti, na čtolárek nedukátek máte posladí. Chlebíčka nechce bráti, nakrmila ho máti, na čtolárek nedukátek máte posladí. Pěkně prosím, odbuďte mě, nemám tu kde stát. Ještě musím do Betléma dítko kolíbat. A dítko je to bohatý, hned vám to zaplatí, že se budete po smrti s ním radovatí. Dítko je to bohatý, hned vám to zaplatí, že se budete po smrti s ním radovatí. Kubiček, pro mě to je to kubíčka, jo? A vedle někde to je? To je Tomáše, tadyhle. To je Tomáše a tyhle další ty dvě děti? To je Radidlovýho a ty zelený. No. To je Pepíček Smrčku. Ježi zvedne hlavu, Pepíček. Ne. Tamhle to bude taky ten, ne? Pavlínky, není to Laňkovi? Ještě budou zpívat, ještě bude Kačenka zpívat. Hele, tamhle Kačenka. Víš, kde to je Kačenka? Já náhle, jako v krásných snech, tu stoupám vzhůru po schodech. Těch schodů zdá se před sebou mám fůru. To poslední, co vnímal jsem, je světel pár, co míří sem. Já nevskočil včas a měl jsem smůlu. Haleluja, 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 haleluja. To anděle tu zpívají a s úsměvem mě vítají a vidím, jak se naklánějí vzhůru. A táta s mámou mávají, kdy umřel jsem, se hádají a za sebou mě vedou přímo k trůnu. Haleluja. Tak povídám, pane můj, mé děti dobře opatruj a ženě mý dej s nás dělat budu. Já nemohl jsem nic víc dát, než svůj tvár, že mám jí rád a další malý leží v jejím hůru. Haleluja.
drahý stráž, ať pomáhá tým svým, kam jenom půjdu. A díky ti, že můžu snad se dívat tam, kde mám to rád. A někdo z nich snad budí. Ty to tam šla do místnosti.